Připravíme se. Tak já vám to zkouška, jo. Jsem vlastně spokojený, si myslím, že se těším do té střižny. Mám projekty, kdy jsem takový jako napjatej a vlastně možná, až by se dalo říct, jako nervózní. Teďko se do střižny fakt těším. Šlapalo to jak švýcarský hodinky. A to jsme na Moravě. No, já jsem překvapen, ještě to nechci zakřiknout, pár hodin máme. Teď tady ty různý, jak vznikají ty deště, ale zaklínali jsme počasí a kolikrát to spadlo v noci. Pak jsme se teda ráno nemohli třeba vyhrabat dvakrát na Ořechovou horu do kopce, ale jinak to vlastně až na dvě věci, které jsme přehazovali, tak to vlastně šlo. Člověk má pocit, že se vrací za příbuznejma po letech. A docela mě zděsilo, když jsme se na začátku natáčení s kolegama dopočítali, že od dvojky bobulí je to 10 let. Mě vůbec nenapadlo, že to tak uteklo. Bylo to moc hezký, Morava. Musím říct, že se o mě strašně krásně starají, že díky tady té profesionalitě těch lidí vlastně se to dalo zvládnout. Myslím si, že bez toho štábu a bez toho týmu, který teda jsem měla celou dobu okolo sebe, bych to asi nezvládla, protože je to opravdu vlastně náročný. A nejtěžší jsou asi na těch Vinohradech. Dneska se změnilo počasí, ale doteďka bylo v podstatě 38-40 stupňů. Tak to pro mě bylo hodně náročný, ale hondlívali jiný lidi, já ne. Pořád jsem stála. Já z toho mám dobrý pocit. Nemusel jsem moc pendlovat mezi Prahou po té D1, což je asi největší neduch tady toho natáčení. Takže jsem mohl být tady ve větších blocích a bylo to fajn. Se člověk musí občas vyhnout nabídkám na košt, jinak to by dopadlo špatně. Jinak je to v pohodě. Já jsem si to možná z těch třech dílů tenhle třetí nejvíc užil a užívám. Možná už jenom proto, že mám takový pocit, že trošku víc rozumím tomu, co tady dělám. Akce! Já si jdu také rozloučit. Velmi příjemné dojmy, pocity. Jsem toho absolutně plný. Je to tu naozaj úžasné lokácie, ľudia a krúcanie, naozaj, že jednotka. K Jižní Moravě mám vřelý vztah, vlastně jako cítím se tady víc doma než doma a konkrétně Pálavu zbožňuju celý ten kraj a jezdím sem kdykoliv můžu. Kdykoliv mám volno, tak jedu na Pálavu a miluju to tady, je to magický kraj pro mě.